Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Každý si asi někdy hrál s nějakou hračkou, ale také je dost možné, že právě vaše hračka je ta nejhorší, co mohla být kdy vyrobena. Ještě předtím, než tohleto video začneme, tak se dáme takovou lajkovací challenge. Zkusíme dát minimálně 3000 lajků pro tohle video. Já věřím, že to dokážete. Perníkový táta. Firma Toys R Us schytala v roce 2014 vlnu kritiky za postavičky ze seriálu Perníkový táta. Jedna z postaviček měla totiž pistoli a tašku s drogami a penězi. Obchod se obhajoval tím, že tyhle postavičky byly v oddělení pro dospělé. I přesto byly označeny jako zaměřené na děti nad 15 let. Hračky byly odstraněny z obchodu poté, co maminka z Floridy, Susan Myers, uspořádala petici. Té se přihlásilo 9000 příznivců. Bryan Cranston, herec, který hraje Waltera Whitea, si celé situace udělal legraci. Ten totiž napsal, že je tak naštvaný, že na protest spálí postavičku mámy z Floridy. Maso. Tato hračka byla původně vyrobena, aby oslavila nadcházející film Rocky. Výrobci hraček zveřejnili sérii zbratelských akčních figurek z Rockyho, včetně nezbytného protagonisty Masa. Tato akční figurka dává uživatelům schopnost dělat? No, vlastně jim nic nedává. Jen se úplně zamyslete nad tím, jaký má tato figurka význam. Každopádně to bylo od tvůrců velmi odvážný nápad na produkt, jenž dnes stojí asi 1307 korun. Kolekce však obsahovala akční figurku sochy Rockyho. Děti po celém světě si tedy mohly hrát s neživým předmětem, který byl z neživé věci. Dvojčata. V roce 2004 znázorňovala hračka letadlo, které naboural do světového obchodního centra. Hračky byly zabaleny do 14 000 sáčků s cukrovinkami a byly prodávány napříč hispánskými zeměmi. Lissy Corp byla společnost, která za to byla odpovědná. Ta však tvrdila, že nevěděla o tom, co je v balících, že na faktuře byl popis věci podobný plastové houpačce. Nikdo se nepřel o to, co má tato hračka znázorňovat, jelikož číslo produktu bylo 9011. Hračky byly zrušeny, jakmile byla o tom společnost informována. Poppy Time Fun Shapes. Tato hračka vypadá jako z Play-Doh, až na to, že je mnohem nechutnější. Prostě úplně jednoduše strčíte hračku do vašeho dítěte. Počkáte, jaký bude mít výraz, až vykadí například hvězdy. Kdo to sakra vymyslel? Dalo by se říci, že nevýhodou tohoto produktu byl úplný nedostatek vzorů. Tato hračka má však moderního rivala s názvem Tour Twister, který má vzory Batmana, loga a perničky. Překvapivé je, že Poppy Time Fun Shapes nebyl zakázán, ale byl stažen z důvodu nedostatku výrobků. Midgey, těhotná Barbie. Midgey a její plot se poprvé objevil v roce 1963. Společnost Mattel byla velice kritizována za zobrazení Barbie jako symbol sexu. Mattel tedy napadlo vydat tuto mladou těhotnou Barbie, aby urovnali spory. Panenka Midge byla prodávána s dítětem Nicky uvnitř. Zde si ale také lidé stěžovali, a tentokrát na nedostatek svatebních prstýnků a propagaci těhotenství v pubertě. Tak jsme už ale fakticky na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak by byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se s vámi loučí Zek. Čau čau.